get some tequila. Bahn lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme Star Stable a řekla jsem si, že bych udělala takový volný video, že prostě někam půjdeme a budeme dělat takový ty questy pro popularitu, prostě pokecat a tak. A jelikož půjdeme do Dina, tak si vezmu Fjordíka. Jo, mají všichni na sobě výbavu, protože jsem líná season 2. Ale to nevadí. Tak, jdeme. No, proč nebyly videa? Protože jde o to, že mám prostě v pokoji ségru a ta buď prostě spí a já už jsem to cítila, říkala ve Starshine, jo, ale i tak to řeknu, že prostě spí a ona, já mám počítač prostě v rohu pokoje a ona spí za mnou. Takže ji nějak jako nechci zbudit a když je vzhůru, tak buď tady řve, poslouchá písničky, prostě a tak, a když já mluvím u toho, tak ona prostě mi do toho říká různý kraviny a takyhle ty věci a to já nesnáším. Takže ráda si točím, když nikdo tady není, teď je venku, takže v pohodě. Jo, já se vezmu tady ten i obleček na tohle sadu s tím Fjordem. Jedině, kde nosím ten obleček, ten světlej, s tou bundou a tak, jak jsem nosila v tom, Dobroždí vítězí, tak to mám jenom na Arabovi, myslím, jo. No. Dělaj, loadinguj se. Sakra, já jsem si nespustila stopky, že jo. Já jsem amatýr. Tak. Joj, tady toho zase je. Poslat dopisy, jasně. Tohle nestáším, tu poslední, to je strašná nuda. To je to, co vlastně děláte na začátku toho Dina. Ne, vlastně jsem blbá. Tak. Jinak hrozně mě štve, že jsou už ty questy skončily. Jako, ještě chybí, že jo, ta Anna. A ta Anna, jako, mě by zajímalo, když už toho naprogramujou, protože já to potřebuju prostě. No, tak fajn, jdeme teda na tu věc. Tarm. Danger, nána. Pardon, trošičku mi hrabe. Byla jsem s kámoškou venku, tak jsem tak naladěná. Ne, samozřejmě, of course. Bám, tak to mi nevyšlo. Doufám, že jste se určitě lekli. Chňo. No. Asi možná budeme hledat i vykopávky nebo něco. Takže dneska se zaměřím na Dino asi. A možná to dám do jednoho videa, nebo já nevím. Asi prostě, nevím, prostě nějak denně budu dělat prostě tady ty questy, možná teda. Příště by šlo asi Čorvik. Potom by šlo ještě za tím Máriem tam do té observatoře, tam používám Andela a to si až prču. Já jsem tam nechala Fjorda. Ne, Rangere, proč tam zůstáváš? Rangere, pojď sem, kdo sem? Hej, ty! Ty! Jo, ty! Pojď sem! No jo. Běž, proč nejdeš? Honím. Tak jdem. Jo. To ne já. To bylo prostě určitě... Jasně, že jsem profesionál v Dinu. Určitě všechno tady znám, určitě vím, jak se tady jezdí, určitě vím, jak nenahrážet, přesně tady vidíte důvod, proč to vím, teda prostě, že to vím. Tady už jsem byla několikrát, myslím, že, nebo ne, nevím. Ne! Vidíte tady, můžete vidět, že nejsem žádný amatér, možná trochu.
To je základní, nebo? Nebo se musí kupovat? Linda. Sakra. Podle mě se musí kupovat, že tady to základní není, ale nevím. Jako mě se moc ty koně se základním tvarem nelíbí a nevím proč. Prostě je to moc základní a je to moc mainstream, když to máte na začátku. Tak, budeme udělat otravnou věc, která nikoho nebaví. Ale potřebujeme to. Když sám nepotřebujeme. Potřebujeme. Ne, já. Ze mě by mohl být profesionální fotograf. No, to jsem řekla právě, no. Jaj. Kuk. Je, yeah, tady je Danger. Angels? Jej, yeah, Angels. Tadam. Jinak dneska je teda vedro, jak... Jsem se, že upadnu, když jsme šli z toho obchoďáku. My jsme byli v obchoďáku na Bubble Tea. Tak jsem si dala... Co jsem si to vlastně dala? Jahodu? Ne. Jo, dala jsem si jahodu s nějakou red kvátra, netuším prostě, něco red, něco vůbec si nespomínám. A kuličky jsem si dala jahodový, bylo to docela dobrý. No jo, no. Jo, ticho. Všichni milujeme ticho, že jo? Ne, ne, nechci být amatér, ne, jump! Tak tohle bylo profesionální. Přesně tak. Protože já jsem profesionál sám o sobě, že jo? Sama o sobě. No, to je vidět. Daisy Beauty. Daisy mám a Beauty mám taky. Daisy je vlastně Daisy Chomper. A Beautynka je Night Beauty. Vůbec netuším, proč jsem tam dávala to Night. Vůbec nevím, proč mi to napadlo, to Night. Ale já jsem chtěla tam Black, protože mám vlastně černou tu hřívu, že jo, a ten vocas. Tak jsem prostě po ní chtěla, aha, tak se ještě zajedem track. Tak jsem chtěla to, prostě to, tak jsem prostě dala Nighty, Night, přitom se to k tomu vůbec nehodí. No, ale budíš. Jo, no, amatér. Jinak, proč nemám dotrénovaný koně? Protože jsem strašně líná je trénovat. Ze začátku mě to strašně baví a třeba zajedu i za den všechny ty tracky. Třeba dvakrát, jo? A potom na potřetí prostě už mě to nebaví a nechci, takže... Scarlett, jo, nemohla se si vzpomenout. Scarlett má level 9, protože, nevím, prostě mě to nebavilo trénovat. A potom jsem si koupila... Jak ono to bylo? Můj druhý kůň byl... Byla Scarlett nebo Danger? Vím, že poslední teďkom byla Daisy. A předposlední asi Fjordík, že jo? Asi jo, já nevím. Ne, ne, tohle bylo potřeba. No, no, 7 vteřin, proč nejedeš? Honem, jeď. Jej. Jinak je novej ten champ, Silverglade, vůbec jsem ho ještě nejela. Nevím, jak vypadá, ani nic. No. Jo, abych to, Daisy má level. Ne, to má Danger, 10, 11, maybe, I don't know. No, takže nejvíc má prostě Beautynka, to má 15, potom je Danger 12, potom je Daisy, myslím, že 10 nebo 11. A potom je Scarlett. A to bylo druhý kůň ve svým podstatě, takže jsem prostě úplně to. Nevím, ale někdo mi říkal, že když má vlastně to... Ježišir. Když má prostě Star Stable narozeniny, což bude někdy v říjnu, nebo v listopadu, nebo kdy to říkali, tak nevím. Že prej tracky jsou za hodně víc XPček, že potom jako se to trénuje snadno. Takže potom asi budu trénovat v tu dobu prostě, protože prostě mě to jinak nebaví a je to strašně zdlouhavý a podle mě to je zbytečně dlouhý, ale úplně zbytečně. Nevím, no, potom to ty lidi prostě ani nebaví a nevím, no. Hej, tak.
Super, takže tady už jsme si věci dodělali, takže se vrátíme domů. Podle mě nenahrávám zas tak dlouho, takových 10 minut si myslím. Se napiju. Teď jsem se polila. Ještě se naučit pít. No. Dělej! No, přemýšlím, kam půjdeme. Asi půjdeme k tomu Mariovi na tu observatoř. Třeba příště se podíváme třeba na Golden Hills a na Čorovík. Takže tak. Jo, takže na koho si vlastně beru? Jo, tohle. Daisy. Daisy má 11, jo, bingo. Ale všichni mají zelený smajlíky. Jej. Tak. Jo. Hop. Tady jdem. Počkej. Za půl hodiny. Že jo? Nebo za hodinu a půl. Za půl hodiny. Tak to já pojedu, Jo, se lekla. To byl Maxi. To byl Mike, on si umí otevírat dveře. Tak zavrasal. Trošku. No a ten čemp asi natočím, protože. A nevím, jestli se mám vzít Beautinga nebo Fjorda, protože mně připadá, že Beautinga je mnohem rychlejší než Fjord. Fjord, protože pro mě prostě, já nevím, proč Fjordovi říkám Fjord místo Danger a Beautince říkám Beautinga. No prostě budu říkat jménem. No tak Beautinga prostě mi připadá, že je nejrychlejší kůň z mojí stáje. Nejpomalejší je... Ježíš, jak se jmenuje? Scarlett. Taky je pravda, že má nejnižší level. A nevím, no, a podle mě jakože Danger a Beautinga jsou tak na stejné rychlosti, ale pořád si myslím, že Beautinga je rychlejší, takže prostě Beautinga vyhrává na první čáře. Nevím proč, prostě mám nejradši, prostě vím, že jsem se na toho koně jako poctivě šetřila a hrozně jsem se na něj těšila a prostě to byl můj první kůň kupovaný, tak jim mám prostě nejradši, no. A potom nevím, jako, jak je to tam, ale Beautinga je fakt na prvním místě. Proč bych jí taky dávala jinak jméno Beauty, že jo? Nevím proč, ale prostě mi připadá, že je to nejhezčí kůň z celého serveru. Serveru! Kurník, zase mluvím jak dement. Ují, jakoby kdybych nebyla. Jej. Prosím, není nic těžkýho. Jo, dobrý, to je jednoduchý. Amatér! Jo, tady jdem. Pam, padam, pa, Silver Glade Observatory. Jej. To jsem neudělala. Nestalo se nic. Nic jste neviděli. To je furt samý načítání. Param. No, děkuji ti. No, takže kde tu je? To je někde zatím? Nebo, no, prostě tam vědem. Jinak jsem si četla o Andalovi, jako v čem on vyniká. A Andal jako nevyniká v rychlosti, ale je vlastně na drezuru a něco i o parkouru nebo co, ale nejhlavnější je prostě na drezuru. Jaj, tam nahoru. A koukala jsem na Google obrázky a ona tam fakt byla podobná Beautinga, fakt úplně, ta barva sice jako nebyla moc to, jakože úplně zářivá, jak má Beautinga, ale prostě to a úplně tam bylo vlastně, já než se vymáčknu zase, tak tam úplně bylo, ne, zase je tady ségra. Nejspíš. Tak tam prostě byla Beautinga úplně ty nohy jako začerněný a hřívu měl i červený. Když si tam myslím, že dáte... Andalusian nebo Andalusský kůň. Já se nemůžu vzpomenout. Pleťový nebo něco takového. Já si fakt nespomenu, ale není to přesně úplně pleťový, ale nějak... No, vy si možná vzpomenete. Prostě to dáte do toho Google a tam byste to měli najít. Jo, chtěla bych v realitě jezdit na koni.
A už asi 2 týdny prostě čekám. No to... Nevím. No tak pardon, zastřih, zase tady byla ségram, ale už zase jde ven, takže dobrý, ale jo, čem jsem to, no prostě ta beautynka. Už možná odešla. Ona s furtem chodí a jsem o tom. Ují. Tak. Nestáží mi. Pam, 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 pam. No, tak jdem na poslední místo. Jo, už je pryč, jo, taková úleva. No, tak tady počkáme a půjdeme to a možná už to nějak jako ukončím, protože už by to mělo mít, já nevím, já se to tam asi přestříhla, tak to tam prostě odnesu a aši, asi to ukončím, nejspíš. A vezmu si nejspíš beautynku a půjdu tam na ten champ. A pak natočím champ. Jup. No. Jo. Já jsem ale amatér. Jsem na to koukala před 6 minutama na tohle. Že se jede. V 5 hodin se jede. A Golden Hills a ten. No, dlouho už jsem nejela hodně šempy, takže si asi zajedu. Šempy! Asi v Golden Hills. Jap. Terem, terem. Jinak koukejte, kolik mám přátel. Strašně moc, že se to tam za chvilku nebudeme jít. Je. S tou jsem se včera potkala poprvý. Už asi... Ježiš, můžeš se hýbat? Už asi 3 dny nebo 4 dny jsme psali o tom, jestli až mě uvidí a tak. A je to fakt špír. No, tak tam musí, dělej, dojď tam, sakra. Něco mi probliklo na Skypeu. Zajímavé, že ano. Natáčím, jasně, to asi pochopí, natáčím. Jo. Jo, někdo mi napsal na Skype. Ice Princess. Teď to vypadá jak kluk. Já nesnáším, když to prostě koukám na nějakého koně a já tomu třeba holku nebo tak. A prostě kluka. A pak si řeknu, že prostě to vypadá spíš jak holka než ten kluk nebo tak. A hrozně vždycky úplně nad tím to. A někdy ty jména? Já nevím, já si vždycky jména promýšlím, abych jim mohla nějak říkat. No tak Scarlett a Daisy, prosím, vynechme jim. To prostě jsem to, no, prostě jsem nevěděla, jaký mám dát jména, tak jsem jim dala normální. Ale Dangera jsem zase pojmenovala jako Dangera. Ale je pravda, že i někdo se jmenuje Danger. Sakra. Když se seknul mobil. To je taky normální, nikdy bych ho rozmlátila za to, jak píská a za to, jak všechno. Tak, vezmeme si tady beautynku. Tak co, holka, dobrý? Taky nesundáváte koním ty výbavy. Oni by byly hezčí, kdyby ty výbavy jako neměly, ale pak to zase hledat. Jaj. Tak já dojedu na ten. On se pořád seknul, ten mobil. No, v pohodě. Tak já tam dojedu. Ahoj lidi, i já mám YouTube channel. Já taky. S Tajnou. Tania je tajná. To si dělali ze 3D, ty. Kluci srandu z toho. Že jsem Natália, co je tajná. Oh.
Jo, a možná si budu kupovat tohohle koně, nebo já nevím, nějakého černého bych si chtěla koupit, ale nějakého kluka, ale ne tady ty pojebaný koně. To jsem neřekla, ale mně se prostě ty koně nelíbí. A nevím, proč se to zase podivně syká. Někomu asi přeskočilo. Ne, nepřeskočilo, moment. Jo, dobrý, tak ty lidi už se tam scházejí, tak já se budu podívat na toho koně. Nějakého frýza. Když já nevím. Vůbec netuším, kolik jako stojí, nebo i tak. Kdyby stal 890, ani bych se neto neraštvala. Freeze, freeze, freeze. Nechci chlupatý klan. I když mi připadá, že je to spíš jak holka než kluk. 890, wow. Sport. Já se podívám ještě na to, na jednu stránku, kde koukám vlastně na všechny věci, kde jsem si našla i ten klobouček, je, kde jsem si našla i tady ten klobouček a tohleto. Tak se tam potom ještě kouknu, jaký jsou nějaký černý koně nebo tak. Prostě bych chtěla strašně nějakého černého kluka. Nebo jako, sakra, prostě toho hřebce. Prostě potřebuji nějakého koně, který vypadá jak hřebec. A ne toho, který ho má Tania. Tajná. No, takže se 18 minut, takže já se tady postavím a budu čekat a potom to natočím, takže nejspíš čau.